Zásadový mladý muž si musí umět přiznat chybu. Myslím si, že nejsem typem geniálního konstruktéra. Co nemůžete nabídnout? Druhý slaví nové zaměstnání. Vy jste od fochu? Ano, samozřejmě, že je od fochu, i když nemá ještě ty zkušenosti, ale spolehnout se na něho můžeme stoprocentně, že? Jistě. A třetí usiluje o modernizaci. Já bych rád, aby ta mašina byla de facto jednodušší. Já to s tebou nemůžem robit. Inženýrská odysea ve středu ve 20:20 na Joy Family.